Tak my jsme to dneska pojali, dovolte teda, abych já vás celý svět přivítal, samozřejmě vás, paní ministryně, pana vicepremiéra, pana doktora Šťovíčka, jako třeba městského výboru, pana místostarostu, paní místostarostku tady, mého dalšího koaličního partnera Tomáše Šubrta a další vážené hosty. Zásadně jde o to, že my jsme to dneska pojali a já jsem pozval paní ministryni, aby přijela si zkontrolovat zásadně její dotační titul, který je prostředky, které chodí. Ministerstva školství má dobrý to už, za to vám chci moc poděkovat, paní ministryně, protože tento stadion je od roku 1971, když se dozvěděl paní ředitelky. Já jsem tady běžel jako prostě klub na Antice, jsem tady běžel 15 stovky, paní ministryně se informoval. Chci říct, že teď už 420 milionů, od vás jsem dostal 15 milionů, celková teda díla bude 41 milionů, ale více nevím, jestli se rozhodli vypůsobit ještě krytou tribunu, která bude, pokud se nepletu, v té části zádu, takže bude takhle celá zakrytá, celé délce 100 metrů, pokud se nepletu, 100 metrů, takže to bude velecílo a to bude kompletně financováno z rozpočtu města Náchoda, ale zároveň té dotaci 15 milionů, samozřejmě ten zbytek dofinancován je asfalt, to jsem můžu tušit teda. Jo, a to jsem fakt netušil, ale pravda je ta, že se tady může zásadně běhat veškerý třeba městovský světa, protože se budeme mít veškerý předpoklady pro to, aby jsme splňovali. To je výzva. Takže budeme mít zaprvé všechny sektory, dálku, výšku, tyčku, všechny hotový kouly a tak dále, kladivo, ale zároveň budeme mít ten atletického vál, to znamená 100, 110, 120. Dokonce v podstatě ten stadion bude klasifikovaný klas 3, což jsou vlastně veškeré vrcholová soutěž. Skutečně tady bych byl velmi rád, kdyby se tady nějaká menší vrcholová soutěž, taková jen malé, řekněme, malé, taková nějaká náchodská. Tretra. Diamantová tretra, by se tady Tak a já už jsem mluvil dlouho, já bych teďka poprosil o slovo protokolárně, anebo... Paní ministryně. Pavel, náchodák, Pavel. Jo, a já se strašně omlám, protože jsem to samozřejmě celý zvonil. Protože tohle je samozřejmě jiná adlov, což je tisková mluvčí, moje, naše, vše. Tohle mi dělá vždy. A já jsem, teď jsem si uvědomil, protože vidím vedle sebe. Představím, všechno zařídím, neboj se, nemusí se o ní starat a tak dále. Takže jsem zase přišel, jsem se zase uchopil a samozřejmě to dopadlo tak jako vždycky. Takže se jí velmi omlouvám. Já si myslím, že asi můžeme, protože jsme v tomhle tom, tak samozřejmě potom se ještě dostaneme k vám, kdy to bude dokončeno, protože já bych chtěl moc poprosit paní ministryni ještě jednou pozvat na slavnostní otevření, když by to bylo možná s nějakým... S malou tou soutěží, to by bylo velmi rád, protože jsme tady udělali nějakou to malou soutěž, když ne, tak aspoň my jsme tady udělali nějakou nákladskou diamantovou tetu pro školu. Ale poprosil bych teda, kdybyste nám aspoň něco řekli, ale chtěli jsme teda, abyste věděla, že ty peníze, které jste nám poskytla, paní ministryně, že jdou jako opravdu na dobrou věc. Takže paní ministryně, pokud se paní vicepremiér neurazí, tak bych poprosil o pár slov. Tak já si myslím, moc děkuji za slovo, ale abyste mi nepřechválili, to mi moudře prozkoumává na všechny projekty a kdyby ten Náchodský nebyl dobrý, tak byste určitě byli úspěšní, takže hlavně děkuji vám, protože já ministerstvo školství, takže se taky budeme snažit polepšit. A já jsem vždycky ráda, když vidím takhle vás všichni dohromady, že táhnete za jeden pro vás a já se těším na to, že tady se teda zaběhneme, že jako to spolu, to má si stovku, to je velká soutěž. Tak to je výzva. Pavel, že by pan vicepremiér nebo nám. Takže
Takže já opravdu velký díky a myslím si, že kdybych neměla takové sponzory, jako je vaše město a vaše usvícené vedení města, tak by určitě sportáci v zemi neměli takové podmínky, na které se můžou těšit tady v květnu. A vidím, že pan architekt je taky spokojen, přiznáte se, že určitě máte na svědomí tady ten nápad s tou firmou, že vám tam chyběl. takže ještě jednou díky, to byl první projekt, poprávu se to peníze zasloužila. Ještě jednou děkuji za to, že podporujete spolu. Děkuji moc. Města v České republice dávají 10% sportu. Dále si vypravení není ani jedné. Které mají přesahy regionální a doufám, že bude mít na národní úrovni tady se taková věc, kterou málo kdo ví, že vlastně existují i vodopropustné asfáře. Bohužel se nemůžou používat na cestách, protože nejsou únosné, ale na atletiku to plně stačí. Takže i tady vlastně bude povrch, tady bude vodopropustný, což je mimo jiné výhoda při jakýmkoliv dešti nedochází ke tomu kamžení. Jinak budete tady mít povrch stejný nebo stejného výrobce, jak je v Ostravě v Vítkovicích. Je to značka Konipur od švýcarského dodavatele, ale samozřejmě vy nemáte meetingový povrch, protože tomu by se myslím jako to moc nelíbil, protože je tvrdý vrchová atletika na sprinty potřebuje výrazně větší tvrdost povrchu. Tady je povrch jako určený pro trénink, pro mládež a tak dále. Takže myslím si, že pokud je tady jsou tady atleti, tak naberou mládež a bude to prospívat. Jinak, co se týká termínu, tak nějakým způsobem teď se jedná o změně vzhledem k tomu, že dojde k vybudování té tribuny, což si myslím, že město se nadstandardně na to chová ke sportovnímu prostředí a myslím si, že to asi široko daleko nemá období a myslím si, že my působíme po celé České republice a zahraničí ani na Slovensku a takový prostě koncentrovaný přístup se vidí jakoby nahoru. A samozřejmě je potřeba poděkovat školství, které letitě prostě podporuje tady tyhle sportovní záležitosti nejen na vrchovní úrovni, ale i na úrovni okresních měst a obcí. Takže děkuji. Volejbal, máme tady skauty a další skupiny dětí a mládeže, které se tady vystřídají. Takže opravdu jsem příště můžu říct, že o 7:30 nám naběhnou děti a v 19 hodin skončí provoz a plně vytížené se jde. Takže a je to především pro to širokospektrální, nicméně zavedli jsme novou tradici ještě. Bohužel díky tomu, že nám to rozkopal, ty hamra, jasně, tak zítra je velká akce pro všechny náchodské kluby a protože to podporujeme všechno, tak samozřejmě potřebujeme, aby ten dětský podpěr přicházel do těch klubů. Zaprvé jsme se všichni shodli, ať už je to, proto jsme se také vyzvali tam mého dalšího koaličního partnera, proto jsou lídři těch koaličních partnerů, manažera Šoberta, ale pana vicepremiéra Pavla Bělobrádka. My jsme se shodli na tom, že nejlepší prevence kriminality je sport. A proto těch 10% tam tlačíme, myslím, že nikdo z nás o tom vůbec nediskutuje, protože to je primárně pro nás. Takže proto jsme se rozhodli, ale když už do toho dáme peníze, tak potřebujeme mít ten obsah, ty děti. Dělají, ty tvoří ten sport. Takže zítra máme celý den na náměstí. Tentokrát je to ne za sportem na Hamra, jak to jsme udělali, to jsou Hamra, tak děláme za sportem na náměstí, kde se prezentují všechny ty kluby. A ty maminky s těmi ty malým dětskem můžou přijít a můžou si tam zkusit to judo, ten hokej, ten florbal, tu házenou a tak dále. A s tím dáme celou dispozici, celý náměstí a budou si na to šáhnout a zkusit ten míč
když se přiznám, když někdy přijdu do základní školy jako zřizovatel a vidím, některý děti neumí udělat to trmele cestka, co pak pospadl dozadu. Takže takhle, každopádně, já bych chtěl... Tak vážně, jakože když jako vidíte, že neudělá nic takového, že se má strach, že řekne, tak se nevyloučil ze školy. Takže už jako, tady končí strach, ale naštěstí nedá. Jo, ne. Dává všem šanci. Jo, každopádně bych poprosil, určitě jsem si nechtěl, dneska jsme nechtěli opravdu, berte to takhle, že jsme nechtěli vás tady jako zase popnout nějakou další žádost, to ne, ale chtěli bychom vás, chtěli jsme využít tohoto prostoru, děkuju moc, že jste přijeli, protože máte nabitý program, moc se toho vážím, děkuju samozřejmě panu vicepremiérovi, děkuju obě, Hanzo, a samozřejmě děkuju vám všem, že jste přišli. Nicméně já bych vás chtěl z tohle místa pozvat všechny. Tady dneska jsme, protože tohle bude to velká sláva. Myslím, že od roku do 71, což je ten ceremonie o dva roku mladší než já. Takže za 45 roků, 45 letech, bejt u toho, že se to celé představí, je docela fajn. Myslím si, že bychom měli takový velký příběhy, jako byl terminál autobusový, což bylo velký, a my jsme chtěli potom v tom, kdy to bude hotové, co to je předpokladný, ten květen, že jo. Tak měli v květnu společně, bych poprosil paní ministryně, že jste přijel naše pozvání. Děláme to potom samozřejmě s nějakým celým dnem, protože ty děti už to tady budou využívat, už se na to budou tušit a já samozřejmě taky. Takže poprosím, kdybyste potom v tom programu asi čas přihlásit. Prostor pro média, samozřejmě, jo, abych se dal prostor. Tak krásně. Mně se teda nejvíc líbí, že je to opravdu tradiční stadion v tradičním prostoru, takže jsou tady ty stromy, ty lavičky, které jsem užíval. To víče? Jo. Já jsem teda nebyl úplně nejlepší, nejrychlejší běžec, musím říct, že jsem vždycky plival plíce, už je to prostě věcí. To je nějaká disciplína, jo, tak ale ty jsi neužil nic, jako. Co je to, že jsi měl motor a pesky? Tak to je tisíc, já jsem ale